Since olden times, there have been many legends of Shaolin. This film is based on one of the stories of the wall paintings. How the 13 monks saved the Tang Emperor. Let us now begin the ceremony. Drogi chlapci, Ja Chu Li has suffered for everyone, and so now you have been purified. I hereby give you the Ten Commandments. Nyní vám zvěřím desatero. Díky němu nesmíte respektovat sebe give i ostatní. Tvé jméno. Chuyuan. The first is that thou shalt not murder. Do you understand? Can rozuměl? You obey this? Zvládneš to? Thou shalt not murder. Nezabiješ, can you nedokážeš obey to? This? Thou shalt not murder. Can nezabiješ, you obey nedokážeš this? To? Ten, kdo bude líný, bude zabit. Na konci dynastie Sing nastala velká válka. Různí hrdinové bojovali za císaře a rozdílní říši. Zrádce Wang Chuan se usadil v Kui, jmenoval se na krále Shanga a vládl zemi velmi krutě. Když my se svojí armádou se už přiblížil k městu, jak se dokážeme ubránit. Generál nedokážeme se na svojí služby. Nemůžeme ani použít umrající vězdy. Přijďte ke mně všechny vězdy poutane. Ano. Rychle, pohněte. Nechte ho. You're the
famous mighty leg chang. Jaka je ti mocná noha, chang? Jak ti to neuzdávo? Otče. Otče. Pozor. Utec, otče.